Čau, to lidi, tady Mavik, vítám vás u nové basketbal arény. Ne basketbal arény, headballu 2, pardon. Vrhneme se na hru. To bude těžký soupeř. Nebude. Sakra. No tak. Sakra. Tak jo. Tohle je dneska by mohlo být speciální video přes tréninku k měsíci na YouTube. Sice měsíc to byl teda už včera, to jsem si založil kanál, ale první video na něm vyšlo 27. ledna, to znamená zítra, ale před měsícem. Takže já si myslím, že se můžeme vrhnout dál. To bude loser. Doufám teda, že jako mě nedostane jaký dvakrát větší jak já. Yes. Nice. Nevadí, první gol. Sakra, sakra, ale to si musím fakt hlídat. Yeah.
Yes, tak jo. Tak, máme. Bude číslo 5, ty krásu, asi mu to spadlo. Tak to. Tak jo, tak jsem vyhrál. Tak, já si myslím, že můžeme dát poslední hru. Kurník. No. Ten čempí bráně. No, tak tohle byl poslední zápas z tohoto dílu. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čus.